Už to jede. Tak. Jsou ty nejmenší. Ty vole, to jsou ty nejmenší, jo. No, to je ono. Ty vole, ona pochletá. No, to nevadí. Tam to bylo pěkně. Ještě, vody. Bouchaj trošku nízko. No. Ale dobrý. Ty vole. Stojící mina. Bom. Teda ty jsou luxusní. Padá to až na mě. Ty jsou luxusní, ale. To je bylo až na mě. Ahoj, vody tam letí až... Všechno? Jo. 30 raných bylo.